Soutěže Gastro, která se letos uskutečnila 30. března, se i letos zúčastnilo přes 200 soutěžících. Kuchaři si mohli vybírat z různých soutěžních zadání. Chystali například slavnostní rautovou mísu, čtyřchodové menu nebo čtyři různé předkrmy. Cukráři se vypořádali s úkolem připravit například 3 teplé české dezerty. Připravena byla také soutěž v dekorování perníků či ve vyřezávání z ovoce a také zeleniny. Do některých soutěží se mohli přihlásit i zájemci z řad veřejnosti. Připravena byla klání o nejlepší paprikovou omáčku, nejlepšího velikonočního beránka či velikonoční nádivku. Akce se tradičně těšila velké návštěvnosti a nad kulinářskými výtvory se doslova tajil dech. Obdivuhodná byla i fantazie cukrářů. Některé sladké výtvory byly umělecky tak dokonalé, že člověk nabýval dojmu, že nejsou snad ani vyrobeny z poživatelných surovin.